Páteční masakr v Norsku je taky hlavním tématem dnešních světových deníků. V nich se dozvíte taky o tom, že jednání o navýšení stropu pro dluh Spojených států jsou stále neúspěšná, ale taky o vlakovém neštěstí v Číně. Podrobněji už za chvíli. No a zahraničním tiskem dnes listoval Jan Cika. Honzo, přeju dobré dopoledne. Dobré dopoledne. Tak začněme prosím norským masakrem. Do jaké míry se toto neštěstí, tato tragédie odráží na asi titulních stránkách? Ano, odráží se v podstatě na všech titulních stránkách. Tady mám třeba Le Monde, ten ještě ukazuje právě tu záchranu těsně po tom neštěstí, nebo se můžeme podívat na Frankfurt Allgemeine, ten má pro změnu na půl žerdi staženou norskou vlajku na parlamentu, na budově parlamentu v Oslu. A také Financial Times na titulní stránce ukazuje pro změnu norského premiéra při té včerejší mši s květinou, no a nebo to, také International Herald Tribune se vybírá toto téma, když opět ukazuje truchlící včera při té mši za ty oběti. Takže určitě je to dnes hlavní téma, ale existují i další rozbory možná uvnitř deníku. Zůstaňme se u toho hlavního tématu. Jsou to stále ještě především emoce. O čem světové deníky informují, anebo v nich najdeme už nějaké hlubší analýzy, které by mluvily například o pravicovém extremismu v Evropě. Především o tom, co právě ten páteční masakr o růstu pravicového extremismu v Evropě svědčí. Ano, je to přesně tak. Kromě těch emocí, které jsou stále ještě velmi intenzivní a také dnes budou v souvislosti s tím soudním mlíčením, ale je to skutečně už také širší rozbor o extremismu, to je mimochodem velmi relevantní k té anketní otázce. Zabývá se tím třeba dnes i Independent, ten se potom především zaměřuje na britskou situaci, i když hovoří také o celé Evropě. V Británii je to ta Liga na obranu Anglie, nebo English Defence League. To je krajně pravicové hnutí, řekl bych, které ale pořád teď má stále ještě statut politického hnutí, ne tedy extremistického, ale právě teď v souvislosti s tím, že někteří příznivci tohoto hnutí řekli, že vlastně za celou tu tragédii, za ten masakr nemůže tedy jednotlivec, ale mohou za to norské imigrační zákony, tak to vzbudilo obrovskou vlnu nevole a teď se ozývají tedy odpůrci tohoto hnutí, kteří říkají, že by mělo být rovnou zakázáno nebo minimálně v Británii označeno oficiálně za extremistické, nikoliv za politické. Mimochodem dnes také bude David Cameron předsedat tomu Národnímu bezpečnostnímu výboru a také v tom mají prodiskutovat ti jednotliví členové, jak ta tragédie vlastně ovlivňuje Británii a jaký vliv může mít na situaci i v Británii. A to, jak se ta událost odráží na stránkách světových médií, k tomu se vrátíme spolu určitě po půl dvanácté, ještě v dopoledním studiu ČT24. Pojďme k dalším tématům. Smrt Amy Winehouseové. To je další událost, která otřásla o víkendu, řekněme, nejen kulturním světem. Do jaké míry se to odráží na stránkách světových deníků?
tak stále ještě odráží, když už i v těch nedělnících bylo to možná hlavní téma, ale třeba Guardian píše o nejen té obrovské poctě, které se teď dostává Amy Winehouseové, ale také píše o rekordních prodejích. Dokonce se teď vlastně po smrti zpěvačka dostává znovu do top 100. Hovoří se dokonce o tom, že by se mohla tento týden dostat do top 10. To znamená mezi nejprodávanější alba, zejména se jedná o to album Back to Black, ale také některé singly se teď velice prodávají. No a Guardian cituje i Chrissy Madison, která dělala rozhovor tehdy s Amy Winehouseovou. A ta vlastně tvrdí, že otevřela dveře mnoha dalším, zejména mladým zpěvačkám, zároveň Guardian, ale také připomíná to poslední období jejího života, a to už bylo trochu neslavné, třeba ten koncert v Srbsku nebo tu zrušenou cestu po Evropě, to turné. Pojďme dál. Wall Street Journal, tam bych čekal především neúspěšná jednání o navýšení stropu pro dluh Spojených států. A to byste čekal velmi správně, skutečně. Je to tam dokonce v několika článcích, no mimochodem už asijské indexy dnes uzavíraly v těch záporných číslech a to jasně signalizuje, že opravdu k ničemu zásadnímu teď nedošlo. Včera, připomínám, se očekávalo nějaké zásadnější prohlášení, ale zatím jsme se ho nedočkali a myslím, že tady vidíme na tom obrázku skutečně nejen Baracka Obamu, ale také vlastně předsedu sněmovny reprezentantů Johna Boehnera. No a ten tedy řekl, že souhlasil už předtím s těmi 800 miliardami, zatímco Bílý dům tvrdí, že pořád to bylo jenom 400 miliard. No, když to, myslím, těch zvýšených příjmů, no, ale když to shrnu, tak v podstatě jde o to, že zatímco Bílý dům trvá na té své jednokrokové strategii, tak pořád republikáni by rádi viděli tu dvoukrokovou, to znamená nejprve do konce roku a potom se uvidí, jestli se vládě vůbec daří snižovat deficit. Tak, tolik pro tuto chvíli zahraniční tisk pohledem Jana Ziky podrobněji po půl 12. Já děkuji.